šišky z chlupu zvednu. Já jsem ty šišky s mákem vozila večer. Ty šišky, aby si je dala. Peťo, nedělej takový kroky. Peťa, Ninička, takovéhle kroky děláš, proč? Ej, ty kuzani. Ne, pojď! Dobře. Pust to, Matěj! Ale! Máš čas! Ondro, běž vám! Jel do pak, jel do pak! Dobře. Dobře, Niko, hlej! Sem, jde na sebe! Hej dozadu! Ondro! Roztáhni to, co teď uprostře! Kontrolu do autu. Dobře, jdeme do toho! Dobře! Náloha! Jeden problém! Sam! Ondra musí dozadu! Ondra, otoč se, sledu toho! Ondra, do lajny! Peťo, hráče, Peťo. Matěj, Filip, jdeme. Záloha, jdeme. Jeď, jeď. Jenek se mu srčí, Filipe. Sám, Filipe. Ondra, tvrdě, tvrdě. Nevádí, Ondra. Nebude se vidu. Jandy, dobře se uvyslel. Pozor. Výborně, Ondráš. Jeden. Jeden. Filip dopředu. Filip dopředu. Jarou. A to je strašný. Filipe, pojď mu! Pozor! Útok. Dobře, Kubo. Dobře. Každý hráč, Ondro! Filipe, musíme! Pojď tam, Filipe! Ondra, hlídá! Ondra! Pojď, dotlačíme, pojď do střely! Hraj! Kde Fidio? Jdeme, za ním někdo! Peček, musíte být hráč, že jste daleko! Ona nech se od... Peťa furt chodí hodně. Jdeme! Jdeme! A jeď, po lajně! Dobrý, tak jo. Počíš! Peťo, na zátě do balonu! Musíš! Jeden hráč musí pomoct! Po zemi, Jaro! Po zemi! Blíž! Sám! Pojď, pojď, furaj, furaj! Dobře! Pavle, nekochej se! Pavle! Jeme, Peťo, na těsno! Filipe, do balonu! Na zem, dej to na zem! Záloha! Hraj! Záloha!
v klidu! Jdem do toho! Tam odražený nikdo. Peťa, posunuli se. Už měl pej dávno, Filipe. Máš tam dva. Paráda. Dobře, dobře. Pouhajte! Pojďte! Jdeme, jdeme, hrajem! Tahej! Nemáš kloufnáci! Míšo, dej za ní, Míšo! Lukáš! Filipe, dopředu balón! Schovanej, furt jár. Furt jsi schovanej. Pojď to, pojď. Dáro, pojď. Hrajem! Pojďme ho! Matěj! Matěj! Otoč! Peťa musí, do lajny! Jednoduše. Vidu, nevadí. Sildo! Sildo! Ande! Ruky nemůžeš, jsou tady hraj, hraj, hraj! Úraz! Záloha, Míšo! Tak hraj ještě. Na druhou! Přesíčka, volné! Chyba by to nepřenesl na druhou. Míša, po lajně, dlouhou! Dobře, dobře, dobře! Pojďte na běh, dva! Mateš! Mateš! Pojď balónu! Ale Tomáši, pojď. Tam jsou všichni bundy. Hej, ukážem se záleho. Míšo, sleduj hru. Čekněj! Jonáši! Dobře, Luky. Pojď tam odráž. Jeď, jeď! Pojď, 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 hrát! Kaplice! Záloha, jdeme! Omaro, jsi vybavený. Ališ po druhé straně ten balón. Davide, tak počkej. Pozor. Jedete, jedete! Jedete! Nemůžou být dva balóny tady na té straně. Jdeme! Pojď, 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 golman. Dobře, hledej, hledej. Ukážem se, Ondra do lajny! Ničo! Pavle, pro sebe! Sebe, jo.